Posloucháte podcast týdeníku Respekt. Dnešním hostem je náměstek ministerstva životního prostředí Petr Hladík, zřejmě příští ministr životního prostředí. Dobrý den, vítejte, nebo děkujeme za přijetí. Krásný dobrý den vám i všem posluchačům. Rozhovor vede František Trojan a sekundovat mu bude ještě pan Sedláček. Pane Hladíku, jak máme v současnosti chápat vaši roli? Jste více náměstek nebo už ministr? Tak ministrem životního prostředí je stále Marian Jurečka, který mě jmenoval svým náměstkem, takže v podstatě už pátý týden vykonávám tuto roli s tím, že mi pan ministr svěřil poměrně celou řadu pravomocí. To, co může ministr svému náměstkovi svěřit do kompetence v tom plném rozsahu výjima personálních pravomocí, respektive toho, co musí udělat přímo sám ministr Jurečka. Mohl byste to možná trochu rozvést, co přesně máte v agendě teď vy a co pan Jurečka? Tak my jsme s Marianem Jurečkou v podstatě v denním kontaktu, buď to fyzickém nebo telefonickém, nebo prostřednictvím zpráv, to znamená neustále ty věci spolu řešíme. Já fakticky mám na starosti celou řadu řízení ministerstva jako organizace, kromě některých záležitostí, které musí dělat sám ministr, ať už legislativního charakteru, nebo právě charakteru i třeba v nějaké mezinárodní komunikaci, nebo právě charakteru personálních záležitostí. Sešel jste se už s Petrem Fialou za tu dobu, co jste tady během těch 5 týdnů? Tak já s panem premiérem komunikuji na normální platformě, účastním se všech jednání zasedání vlád a žádné nějaké jednání mimo nějaké separátní bilaterální jednání jsme s panem premiérem neměli. Sejdete se s Petrem Pavlem, podobně jako to učinila řada dalších ministrů, významných osobností z politického veřejného života. Budete i vy na nějaké schůzce s Petrem Pavlem před tou jeho inaugurací v tom kolečku, které teď Petr Pavel s různými lidmi dělá? Tak budoucí pan prezident se potká s předsedou KDU-ČSL Marianem Jurečkou. Na té schůzce pan předseda požádá o to, aby se potkal i se mnou, takže ano, následně předpokládám, že se pan budoucí prezident potká i se mnou. Nicméně zatím nějakou konkrétní schůzku domluvenou nemáte, budete pravděpodobně se s ním tedy setkávat až po jeho inauguraci. V tuto chvíli schůzku domluvenou nemáme, nicméně budeme chtít tuto schůzku domluvit, kdy přesně k ní dojde, teď nedokážu úplně přesně říct. Vy jste mohl být ministrem životního prostředí, pokud vás prezident Miloš Zeman jmenoval už 5 týdnů, tak mrzí vás to, že tím ministrem už nejste? Pro mě je důležité to, co se na ministerstvu životního prostředí děje. To, co tady děláme především pro každého jednoho obyvatele této země a teď v této roli a v tom fungování, tak jak to funguje, tak mám pocit, že to dostalo dynamiku drive, takže z tohohle titulu mě to nemrzí, protože ten výstup za ministerstvem je, mohu zmínit například novou zelenou úsporám Light, jenom za ten měsíc, tak si požádalo o tuto dotaci zhruba 14 tisíc lidí o více jak 1,5 miliardy korun. A jsou to ty lidé právě z nejzranitelnějších cílových skupin, kteří potřebují tuto dotaci na zateplení, výměnu oken a tak dále. Znovu nastartovali jsme legislativní proces u krizové novely vodního zákona, u zákona zemědělského půdního fondu. Řešíme teď například převody finančních prostředků, které dokáže ministerstvo životního prostředí vyčerpat na smysluplné projekty i třeba z jiných ministerstvech. Domluvili jsme se s ministry, například s panem ministrem Kupkou nebo s panem ministrem Síkelou na řešení konkrétních záležitostí s přesahem. Například ministerstvu dopravy nebo ministerstvu životního prostředí. Konkrétní výstup je například v tom, že vláda Petra Fialy chce poměrně hodně podpořit bioplyn, protože to je zajímavá komodita. Je to vlastně spolupráce 3 ministerstev životního prostředí, zemědělství, průmyslu a obchodu. A vlastně celá řada bilaterálních jednání. Samozřejmě řešíme záležitosti, na které navazujeme
po ministryni Hubáčkové v Národním parku Křivoklátsko, ale taky pomalu rozjíždíme nové záležitosti, jako je třeba zálohování PET a hliníku. Jak to popisujete, tak se skoro zdá, že vlastně v tomto režimu, v kterém jste nyní, to znamená, že vy jste náměstek, ale de facto vykonáváte většinu toho, co vám, nebo vše to, co vám umožňuje zákon, pravidla, abyste vykonával tady na ministerstvu. Marian Jurečka vlastně je jenom takový předsazený člověk, který pak to řeší třeba nějak legislativně, což vy nemůžete, ale že jinak vám to zní to jako, že vám to vyhovuje, tak asi skoro zdá, že by to takhle mohlo zůstat až do konce toho volebního období. Tak to určitě není o tom, že by mě to vyhovovalo, nebo to vyhovovalo přímo struktuře ministerstva životního prostředí. To v žádném případě. Na druhé straně, já jsem člověk, který když už do něčeho jde, tak do toho jde naplno, neumím to dělat jinak než naplno. A z tohoto titulu i tu neúplně komfortní situaci se snažíme překonat takovým způsobem, aby to nikdo nepoznal. To znamená, tady je úžasná záležitost především předsedy KDU ČSL Mariana Jurečky, který dokáže ty věci manažovat, řídit, rozdělit a komunikovat takovým způsobem, aby to fungovalo velmi dobře. Nicméně asi to není úplně standardní záležitost, která by mohla přetrvat na měsíce nebo roky. Nicméně pro tuto specifickou dobu 2 měsíců jsme se takto rozhodli a podotýkám, že to rozhodnutí padlo jenom proto, že bylo velmi těsně před volbou nového prezidenta a velmi krátko do toho funkčního období stávajícího prezidenta Miloše Zemana. My se na to ptáme takhle dopodrobna i proto, že to je skutečně unikátní situace, a kterou Česko v podstatě nezná, a i proto nás vlastně zajímá, v čem je to konkrétně nekomfortní, to co teďka na ministerstvu prožíváte. Já nevím, jestli bych to nazval nekomfortní. Ty jsi to říkal. Ale, nebo nekomfortní je to z pohledu toho, že to není úplně standardní situace. Normální situace je jiná. Tady je úžasné to, že s ministrem Jurečkou samozřejmě i tím, že umíme spolupracovat velmi, velmi dobře, tak díky tomu to funguje, jak po té profesní, tak po té lidské stránce, ale standardní model fungování je samozřejmě trošku jiný. Vy jste to už trochu nastínil, že ta kompetenční žaloba na prezidenta Miloše Zemana nebyla podána, vy jste o tom mluvil už dříve, kvůli tomu, že by se pravděpodobně nestihla projednat ústavním soudem, že by se to zkrátka nestihlo, ale přece jenom neměla KDU-ČSL a Marian Jurečka tlačit na vládu, aby přece jenom k té kompetenční žalobě se sáhlo? Není to, je to vlastně nějaký určitý symbol, že si zkrátka vláda už to třeba nenechá líbit? Tak to, co je důležité, tak my jsme jako KDU-ČSL strana odpovědná. My nejsme jako populistická strana. Ve chvíli, kdy víme a ústavní právníci nám to obratem potvrdili, že by ve chvíli, kdyby přišel nový prezident a jmenoval na návrh premiéra Petra Fialy mě jako novým ministrem, tak v tu chvíli ten ústavní soud musí, nebo by musel tu žalobu přerušit, odložit, nedořešil by tu problematiku, tak jsme jednoznačně zvážili, že toto dělat nebudeme. Jenom proto, že není čas, aby ten ústavní soud do 9. března, kdy bude inaugurován nový prezident Petr Pavel, tak tuto problematiku vyřešil a vyřešili principiálně, to znamená jednou provždy. Pokud by ten čas byl mnohem delší, tak si myslím, že naopak by dávalo velkou logiku, aby jednou provždy ústavní soud vyřešil tento kompetenční spor, který není nový. Tyto debaty samozřejmě byly nejenom za prezidenta Zemana a premiéra Fialy, ale už za předchozího premiéra, notabene Andrej Babiš tuto šanci měl dvakrát. Dvakrát mohl kompetenční žalobu podat, neučinil tak. A i za prezidentování Václava Klause nikdy nedošlo k této situaci, tak ty debaty se vedly poměrně rozsáhlé. Já se ještě na chvilku zastavím u toho vašeho setkání s Milošem Zemanem, protože jsem vlastně z médií úplně nepochopil, co konkrétně vám tam Miloš Zeman vytýkal, jak vy konkrétně jste na ty výtky reagoval, jak se tohle seběhlo a co se tady vlastně stalo na začátku ledna, že jste nebyl zvolen nebo jmenován ministrem už tehdy. Tak byť Miloš Zeman se mnou vedl docela zajímavou, dlouhou, odbornější debatu, tak si myslím, že byl rozhodnutý dopředu, že mě nechce jmenovat.
můžu se domnívat, že to byla nějaká forma vzkazu nebo tlaku. Nicméně to, co mě vyčítal, pro mě bylo do značné míry úsměvné. Vyčítal mě například, že jsem nikdy nepublikoval v odborných časopisech. A že by po mě nechtěl impaktované odborné časopisy, ale jenom odborné časopisy, což já jsem politik, manažer, jsem člověk, který má zkušenosti s řízením a prosazováním věcí v oblasti životního prostředí z města Brna. Byl jsem politický garant koalice Spolu v oblasti životního prostředí. Nejsem akademik, nejsem profesor, nejsem člověk, který se věnuje po té akademické stránce té věci. Naopak od akademiků, od lidí z oblasti výzkumných organizací jsem zvyklý vnímat podněty, potřeby a ty odborná stanoviska. Takže vám vyčetl nedostatek publikační činnosti a mě by možná zajímalo tlak na co, nebo vzkaz komu to podle vašeho mínění mohl být od prezidenta Miloše Zemana. Tak já si myslím, že jsme si to mohli domyslet asi v čase, ono se ty věci vyvíjí. V posledních týdnech byly publikovány věci, že pan prezident se snažil na pana premiéra nějakým způsobem působit ve věci abolice. Jestli to byl ten důvod nebo nebyl, to prostě nevím, já to nevím, můžu se jenom domnívat, nebo můžeme společně fabulovat, vy jako média a já jako člověk, který jsem se toho vlastně zúčastnil, ale také sám to nedokáží říct, co tím důvodem přesně úplně bylo. Už jste se asi na ministerstvu docela zorientoval v průběhu toho měsíce, v tom, jaká agenda je teda rozdělená, kde třeba je potřeba teď více zabrat, tak ale mě by zajímal trošku ten styl práce, je tam třeba něco, co chcete dělat výrazně jinak, než doposud dělala vaše předchůdkyně? Tak já myslím, že je normální a přirozené, že každý máme jiný styl práce, jiné manažerské vedení, ono to trošku vychází i z osobnosti. Pro mě opravdu velmi důležité to ministerstvo co nejvíc otevřít, otevřeně komunikovat. Ministerstvo životního prostředí, já to někdy nazývám ministerstvem budoucnosti proto, že naprosto zásadním způsobem ovlivňuje to, jak bude Česko vypadat v budoucích desetiletích. To, kam se posuneme, jak se proměníme, jak tuto zemi dokážeme předat budoucím generacím, dětem, vnukům. A ten velký vhled a velký dopad má právě toto ministerstvo ve své celé škále. Jak v oblasti energií, úspor, změny našeho průmyslu, změny naší výroby, změny našeho chování, až po tom konkrétním dopadu v krajině, jako je revitalizace území té volné krajiny, ale také adaptace obcí a měst na klimatickou změnu, která prostě je realitou, přichází, je tady a naším úkolem je se na ní adaptovat, změnit naše chování, změnit naše města, obce tak, aby jsme byli odolnější. Můžete možná rozvést tedy to, co znamená ta větší otevřenost ministerstva oproti vaší předchůdkyni Aně Hubáčkové? To se nedá úplně jako porovnat, to není jako oproti něčemu, ale to, co je důležité, tak lidé musí rozumět tomu, že ministerstvo životního prostředí není ministerstvem zákazů, příkazů nebo nařízení, ale je to ministerstvem, které vytváří platformu pro budoucnost, vytváří platformu pro život a které byť ne vždy jde v tom mainstreamu, tak ve výsledku může být tím motorem, který dokáže v této turbulentní době vlastně posunout naši společnost dál. Jo? Takže to je jedna věc. Druhá věc, já velmi silně vnímám mladou generaci. Důraz mladé generace na životní prostředí, na to, že to je prioritní téma. A v tomhle to mám jako velkou radost, protože celou dobu, co jsem v politice, tak se snažím právě s mladými lidmi co nejvíc komunikovat, dávat prostor pro zapojení toho chodu. Už v městě Brně jsme dělali stážistické programy pro to, aby mladí lidé, kteří například studují, mohli nejenom nasát tu atmosféru toho, co se ve výkonu veřejné správy děje, ale reálně to také mohli ovlivňovat na konkrétních platformách. A to je pro mě jako důležité téma, to, aby mladí lidé měli dostatek prostoru
hovořit, protože je to jejich budoucnost, jde o naši společnou budoucnost. To znamená, mají do toho hodně co mluvit. Já jsem viděl na Twitterovém účtu ministerstva i vašem, jste psali o tom fondu spravedlivé transformace a desítkách miliard, které jsou určené na pomoc právě uhelným regionům, třem uhelným regionům v Česku. Já vím, že v minulosti nevládní organizace Transparency International upozorňovala na určitý korupční potenciál nebo riziko spojené s rozdělováním těchto peněz, tak je za vás teď to rozdělování nastaveno dobře, že tam není nějaký velký potenciál toho, že by ty prostředky třeba mohly být využity na něco, co úplně nesouvisí s tím hladkým přechodem a pomocí třeba i lidí přechodu na jiné práce právě z těch sektorů spojených s těžbou uhlí a podobně. Je to zhruba 40 miliard, které vlastně přijde do těchto tří strukturálně postižených regionů. Já jsem moc rád, že nový prezident se těmto regionům chce také věnovat. A pro mě je to největší vztyčený prsto, aby ten fond spravedlivé transformace opravdu sloužil k tomu, aby to, že se jde od uhlí, a to už je cesta nezastavitelná, cesta jasná, tak ale aby do těch regionů nepřinesl útlum a ještě větší sociální i ekonomické rozdíly, ale aby tam pomohl nastartovat nový typ biznisu, nový typ podnikání, nový typ vzdělávání a nový typ uplatnění lidí na trhu práce. A to je velký úkol. Přiznám se, že sám jsem z toho teďka trošičku zaskočen, protože to je vlastně věc, která je nastavená tak, že to je diskuze ministerstva a těch krajů. Jo. Trošku se mě to zdá teď, jako když jsem se o to zatím seznámil, ale já tu diskuzi s kraji budu muset vést, i jestli ty představy krajů nejsou příliš rozdrobněny na mnoho témat. Myslím si, že to zásadní, co musíme neustále sledovat, je opravdu motivace, rekultivace a restrukturalizace biznisu v tom území, tak, aby to naopak bylo jako potenciál pro zaměstnanost a zaměstnanost samozřejmě s vysokou přidanou hodnotou do budoucna. To znamená oblast nových technologií, oblast samozřejmě výroby s vysokou přidanou hodnotou, oblast zpracování, například recyklace a dalších technologií. Takže je na místě za vás jako nějaká revize ještě těch projektů, třeba když se s tím teď seznamujete, ještě to nějak nově projít? Nebo? Tak ono už je to v nějaké fázi běhu, nicméně asi ty stěžejní a klíčové revitalizační projekty ještě schváleny nejsou. To znamená, já určitě ještě tu debatu mezi Fondem spravedlivé transformace a kraji povedu, ale je pravda, že některé již dílčí záležitosti a některé dotační tituly vypsány byly. Například v podstatě v těchto dnech byl vypsán dotační titul do oblasti vzdělávání, což za mě ale ten parametr, který to velmi dobře splňuje. Protože si musíme uvědomit, že proto, aby tam byl potenciál pro nový typ biznisu, tak proto také musí být upraveno to vzdělávání jako takové. To znamená investice do středního a učňovského školství jiného typu smysl dává. Vy jste zmiňoval ten nezvratný odklon od uhlí, byť teď v souvislosti s energetickou krizí po celé Evropě vidět nějaký krátkodobý návrat samozřejmě ke spalování uhlí. Kde vidíte tedy ten horizont za Českou republiku, ten rok, kdy už by tedy mělo dojít na prostému odklonu? Tak já ho vidím pořád stejně, tak jak je definováno ve vládním programovém prohlášení. Čili v roku 2033? Je to tak. Ono v podstatě, my se musíme dívat dopředu, ne dozadu. Drtivá většina, v podstatě všechny elektrárny a tak, jak to i ČES dlouhodobě komunikuje, v podstatě končí v roce 30, jsou technologicky, prostě budou na konci své životnosti. A muselo by se investovat obrovské množství peněz, aby znovu tyto technologie mohly být i použity. Tam už dává smysl používat technologie jiné. A tou vizí pro Českou republiku jednoznačně je kombinace obnovitelných zdrojů a jádra. To je prostě budoucnost české energetiky. Samozřejmě jako přechodové palivo je plyn, a to především do oblasti teplárenství, výroby tepla, kombinované výroby tepla, elektřiny a tepla a tak dále. Plyn není zprosté slovo, byť se nám to možná mohlo posledního půl roku zdát, ale to, jakým způsobem vláda Petra Fialy dokázala velmi rychle
zajistit dostatek zemního plynu pro Českou republiku je naprosto úžasné. Jo, byl to necelý rok, kdy z nějakého více jak 90% závislosti na ruském zemním plynu do Česka v tuto chvíli ruský zemní plyn neproudí. A přesto má Česká republika dostatek zemního plynu. Takže to je určitě transitní palivo. Zemního plynu je celosvětový dostatek. Samozřejmě ty proudy a ty plynovody nebyly nastaveny na tuto geopolitickou situaci, což je trošku škoda. Nicméně velmi rychle se to daří měnit. Jsme se vlastně dostali od té adaptace k mitigaci, ke snižování emisí v energetice. Tak já tady vidím určitý, můžu říct, trend v některých jiných evropských zemích, že posilují ta ministerstva, která právě řeší klimatickou změnu a různé její aspekty. Jak vidíte vy tu roli Ministerstva životního prostředí v této chvíli, kdy vlastně ta energetika spadá třeba do rezortu jiného a i ty další oblasti spojené se změnou klimatu? Máte pocit, že by třeba vaše ministerstvo mohlo mít někde trochu svázané ruce, nebo prostě ta komunikace probíhá hladce a není potřeba nic třeba do budoucna měnit v tomhle? Tak určitě to není o tom, aby jsme tady zřizovali nějaké nové ministerstvo. To v žádném případě. V Česku si myslím, že to je nastavené poměrně dobře. Ta energetika jako taková je opravdu posazena na ministerstvo průmyslu a obchodu a ministerstvo životního prostředí má klimatickou změnu a rozvoj té druhé poloviny v podstatě, nebo té druhé důležité nohy, a to je rozvoj obnovitelných zdrojů energie. A ty dvě věci jsou spolu velmi úzce provázané. Notabene energetická politika a klimatická politika, my teďka chceme, v obě dvě ty politiky teď budou zpracovávány, nové politiky v oblasti energetiky a klimatu. Mně samozřejmě dává největší logiku to zpracovávat vlastně společně. To jsou dva zásadní dokumenty pro budoucnost České republiky, které musí být vzájemně provázány. Chystáte po té, co tedy budete jmenován ministrem, chystáte nějaké větší personální změny zde na ministerstvu, případně jaké a případně proč? Určitě ne, tak ty záležitosti se řeší postupně. Ten nejužší tým ministra je naprosto logické, aby si minister vždycky vybral svůj. To si myslím, že je záležitost každého ministra. Co se týká vlastně toho vedení toho ministerstva jako takové, to podléhá zákonu o státní službě, to znamená, to jsou věci, které jsou v gesci především státního tajemníka a řeší se postupně. To znamená, co si pod tím ministerským týmem lze představit? Že si sem vezmete svůj tým, že to je logické, tak jenom dá se zmínit, jako co to je za funkce, kdo sem na to ministerstvo přijde? To jsou dvě oblasti. Jedna oblast je v oblasti kapacit lidí s vysokou expertízou a dneska tady nemní například poradce pro energetiku, takovouhle pozici bych si tady dokázal představit. A potom je to samozřejmě o tom nejužším týmu ministra, to znamená v podstatě to, co je v kabinetu, respektive sekretariátu ministra. Máte už nějaké jméno konkrétní pro poradce pro energetiku, nebo máte nějaký užší výběr, kdo by to mohl dělat? Tak já se asi těmi personáliemi začnu zabývat až v době, kdy bych byl jmenován ministrem životního prostředí. Vy se jimi zatím nezabýváte? Tak není to něco, co by teď padalo do mé kompetence a určitě to není asi vhodné a šťastné ohlašovat takto dopředu před jmenováním. Tomu rozumím. Spíš mě zajímá, jestli se na to připravujete, jestli s někým jednáte třeba, nebo jestli o tom s užším týmem uvažujete. Petr Pavel také nebyl ještě zvolen prezidentem a už jsme znali jméno jeho kancléřky. To jo. Říkám, já z toho, co jsem zatím vlastně navnímal, z toho, co to ministerstvo potřebuje, tak opravdu oblast ochrany klimatu a energetiky, především v oblasti obnovitelných zdrojů,
pomoci obcím a městům s komunitní energetikou, s její aplikací komunitní energetiky. Pardon, že vám to skáču, a ta otázka zněla, jestli jste, jestli už máte nějaké jméno, jestli... Je velké téma. Tak určitě je v Česku pár odborníků, které bych si uměl představit, že by tady mohli zakotvit. No, mě k tomu napadlo právě ta spolupráce těch ministerstvech, jestli je potřeba vlastně mít nového poradce pro energetiku, když tu energetiku zase řeší na ministerstvu průmyslu pochodu, tak jestli to není třeba příklad toho, že ty kompetence jsou takové tady i tam. No, to tak není, jo, to tak prostě není, a to je běžná záležitost. Já naopak teda musím říct, že co nám velmi dobře funguje, tak zrovna dneska jsme měli společné jednání vedení ministerstvech zemědělství a životního prostředí. V 6.30 jsme začínali na zemědělství a ve stejném gardu jsme se potkali jako vedení vlastně ministerstva průmyslu a obchodu a životního prostředí a snažíme se vždycky řešit body jako společné. Máme nastavenou jako pravidelnou spolupráci, pravidelnou komunikaci, to znamená, řekl bych, skoro na týdenní bázi, tam, kde máme ten největší překryv, protože ministerstvo životního prostředí má opravdu velký překryv především ke dvou ministerstvům. Průmyslu a obchodu na jedné straně, to se týká ochrany klimatu, věcí adaptací a především emisí a tak dále a tak dále. A potom je to samozřejmě ministerstvo zemědělství v oblasti ochrany vod, půdy, samozřejmě emisí způsobených zemědělstvím, lesnictví a téhleté velké tematice. Takže tyhle ty komunikace s těmihle dvěmi ministerstvy asi logicky největší, a proto vlastně tyhle ty pravidelné meetingy a porady na téhleté úrovni. Asi víte, když jste zmiňoval tu prioritu obnovitelné zdroje a třeba rozvoj komunitní energetiky, tak tam se teď čeká na energetický zákon docela dlouho, tak můžete vy vlastně s tím něco udělat ve vaší roli, nebo... Tak ten první posun energetického zákona už nastal, takzvané Lex OZE 1, teď v podstatě se projednává Lex OZE 2, což je právě komunitní energetika. Tam já předpokládám, že dojde k vypořádání připomínek a k postupnému vlastně procesu směrem k vládě a k parlamentu a následovat vlastně bude ta třetí legislativní změna, která by měla do Česka přinést ukládání energií, flexibilitu, agregaci a tyhle ty témata, které dohromady s tou komunitní energetikou přinesou naprosto zásadní revoluci v oblasti energetiky v Česku. Vy jste tím poradcem pro energetiku mi připomněl, že jste úplně neodpověděl na tu otázku, jak byste se případně odlišil od vaší předchůdkyně Anny Hubáčkové, tak předpokládám, že třeba zrovna obsazení poradce pro energetiku bude jednou z těch změn, která s vaším nástupem na ministerstvo v pozici ministra tedy nastane. Tak jestli je takovýchto konkrétností více? To není úplně o personálních záležitostech. Jak už jsem zmínil, pro mě je velmi důležitá komunikace, to, aby jsme dokázali velmi dobře umět i vysvětlovat, jednoduše hovořit o těch věcech, které se kolem nás dějí a které ovlivňují naše budoucí životy. Taky ta naše role do značné míry je o tom umět rozptýlit některé obavy. Já rozumím tomu, že mezi lidmi je spoustu obav, protože toho, co se kolem nich děje, je prostě teďka hodně. A ten svět se může zdát velmi rychlý, bez nějakého jasného ukotvení. A to jasné ukotvení, které to ministerstvo životního prostředí chce tady dát, je to, že žádnou jinou planetu B nemáme. Je to jediná planeta, jediná země, ta nám byla svěřena. My o ní musíme pečovat tak, aby jsme ji předali příštím generacím. A to ty kroky, které tomu děláme, tak děláme pro tenhle ten cíl. Neděláme to proto, aby jsme si snížili komfort, aby jsme si snížili nějaké množství toho, na co jsme si zvykli, ale proto, aby jsme při zachování právě toho komfortu dokázali tu zemi předat v dobrém stavu. Tak to je asi jakoby ten velký vnos. Já chápu, že vy to možná chcete jakoby porovnávat v nějakých jakoby konkrétních parametrech, ale pro mě opravdu tou zásadní změnou
je pohled na to samé ministerstvo a pohled toho ministerstva zase ven směrem ke komunikaci k lidem. Jak budete ty obavy rozptylovat, jak budete komunikovat? Připomenu, že vláda Petra Fialy byla v tom uplynulém roce kritizována třeba za nedostatečnou komunikaci, co se týče energetické krize. Předtím to byla krize covidová, kde taky například ministr Válek čelil kritice, že nejasně, nesrozumitelně o místě komunikuje. Tak jak budete ty obavy veřejnosti rozptylovat, případně jak budete navenek jako ministerstvo komunikovat efektivněji, lépe? Tak my už pomalu začínáme s tou komunikací, možná se dá pomaličku už rozpoznat taky změna v úrovni komunikace ministerstva. Chceme s tím pokračovat. Máme obrovské množství projektů, obrovské množství dat, na kterých chceme demonstrovat tu změnu, kterou přichází, a do značné míry rozptýlit i některé obavy. To znamená, ta forma komunikace už pro mě není až tak zásadní. Pro mě zásadní je nějaká úroveň dynamiky, pravidelnosti, včasnosti té komunikace, interpretace správných dat a to si také musíme říct, jasné rozpoznání dezinformace, toho, co už opravdu jako není pravdou, a upozorňovat na to, kde ta pravda je. Není ale možná při rozptylování obav skutečně široké veřejnosti právě i ta forma poměrně důležitá v tom, aby to rozptylování bylo úspěšné? Možná ještě trochu klíčovější než ten obsah? Tak já pořád si myslím, že obsah je důležitější než forma, ale na to jsou odborníci, na to jsou lidé, kteří samozřejmě tu preferovanou formu komunikace k jednotlivým cílovým skupinám umí. To asi není role, kterou bych tady měl zastávat já. V druhé polovině ledna jste nechtěl být v jednom z rozhovorů v otázce, jaké daně byste zvýšil, případně nechtěl jste být konkrétní v tom, jaké příjmy, výdaje by stát měl zavádět, kde by měl ubrat, kde si vzít. Že ta debata se rozjede v únoru, tak ta debata už se rozjela, tak mě zajímá, jak na to pohlížíte teď, to znamená, kde vy jakožto budoucí ministr za KDU ČSL, sociální svědomí vlády, jak jste říkal, kde vidíte možné zásadní úspory a kde naopak vidíte, že by mohly být ty příjmy. Tak ta debata běží, notabene cvála, protože si myslím, že je důležité pro tuto vládu, aby zastavila strukturální schodek veřejného rozpočtu. A teď proč? To není jako nějaké číslo, jestli tam malujeme 300, 350, 400 miliard, jako no, už to stalo takovým jako jenom nějakým číslem. To je něco, co jsme si půjčili a co by budeme muset splatit. A když to nesplatíme my, tak to budou muset splatit naše děti. Takže to je jako ten zásadní jakoby bod. Na to, jak to udělat, není samozřejmě jednoduchý recept, a proto teďka se tomu intenzivně věnuje jakoby tým odborníků. Já nemohu a ani nechci teď říkat ty konkrétní parametry, a myslím si, že sluší, aby po té, co bude koaliční shoda, to oznámil premiér jako celkovou dohodu. Myslím si, že ale, a tak to se to v podstatě vyvíjí, že to bude muset být opravdu zásadní reforma českých veřejných financí a bude muset být jak na straně úsporné, tak na straně příjmové. Ještě k agendě ministerstva. Ta zpráva o stavu životního prostředí za rok 2021 upozorňuje na problém s klesající druhovou rozmanitostí v Česku. Na druhou stranu Česko se jak v rámci EU, tak i loni na té velké konferenci COP15 v Kanadě vlastně zavázalo nebo slíbilo, přihlásilo se k těm přísnějším principům ochraně velké části plochy území do roku 2030. Tak co v této oblasti chcete dělat, protože to by vlastně v praxi znamenalo i zvýšení počtu národních parků a rozšíření dalších chráněných lokalit. Já jsem moc rád, že to zmiňujete. To je prostě jako něco, co vlastně jako nevidíme každý den. Nebo si neuvědomujeme každý den. Ale možná kdo řídil před 20-30 lety a přijel večer domů, tak to sklo 120 nebo Felicie, tak měl úplně poseté hmyzem. Dneska, když ve stejné oblasti pojedete v noci, tak už se vám to samé nestane. Jo, to je jenom, jako, aby jsme si jako uvědomili, vlastně, jak ten rozdíl je markantní. Já už neznám moc oblastí v Česku, kde když v noci jedu v létě,
takže bych měl potom reflektory anebo přední sklo od hmyzu. My opravdu budeme muset a musíme, a vláda Petra Fialy, která se k tomu už zavázala v programovém prohlášení a v té aktualizaci, tak dokonce půjdeme dál. Tady si dovolím už teda jednu věc prozradit. My jasně chceme vlastně vyhlásit Národní park Křivoklátsko, Národní park Soutok a nově se budeme intenzivně zabývat také Krušnými horami z pohledu chráněné krajinné oblasti. Když si vezmete, že dneska máme 4 národní parky, z toho vlastně od revoluce vznikly jenom 2, Podyjí a České Švýcarsko, tak ta ambice je velmi velká. Je tady vlastně nějaká ambice do toho roku 30 mít tady 2 další národní parky a další HKO. Jo, to není asi ambice, kterou dokážeme naplnit. Všechny 3 věci nedokážeme naplnit toto volební období. To je potřeba si říct, má svůj proces. Samozřejmě nejdále jsme v Křivoklátsku, tam tu ambici máme, to udělat touto vládou. A někdy se právě ta diskuze odvíjí o to, my tady žijeme v tom Křivoklátsku, proč jako tady chcete ten národní park? A zapomíná se na to, co jste zmínil právě z té zprávy o životním prostředí, zprávy ze zprávy OSN a na co byla ta otázka. Že každý rok ubývá druhové rozmanitosti. To znamená zjednoduše řečeno, ubývá počet druhů, který v Česku žije nebo roste. To je prostě jako faktem. Dokonce například v tom Křivoklátsku jsou některé druhy hmyzu a brouků, které jsou kde toto je jediný biotop v Česku, kde tento druh, několik druhů hmyzu a brouků žije. Nikde jinde už tomu tak není. Jo? To znamená, tam jsou objektivní konkrétní důvody. Co je ale pozitivní, aby jsme pořád nehovořili jenom o těch negativních aspektech, příroda má schopnost regenerace. Jsou tady konkrétní příklady toho, jak se příroda dokázala regenerovat za 30 let od revoluce. A já jsem měl teď velkou radost, když se do rodiště na Vysočině mé maminky, tak se do toho potoka vrátili raci. Asi po 30 nebo kolika více. To znamená, tady jsou příklady toho, že příroda samozřejmě ne v úplně krátkém čase z pohledu lidského jako vnímání, ale v nějakém jako i relativně střednědobém čase se dokáže regenerovat. To znamená, pokud více takovýchto území necháme přírodě, pak ta pravděpodobnost, že nejenom nebude docházet k poklesu, ale ty ekosystémy se dokáží stabilizovat, je tady poměrně velká. Je pravda, že zvažujete, že se Česko bude ucházet o pořádání Světové klimatické konference OSN COP29, která se má konat příští rok? Mezirezortně řešíme to, zda se budeme ucházet. To znamená, opravdu věnujeme se tomuto tématu, to mohu potvrdit, věnujeme se tomu, co by to pro Česko znamenalo, jestli jsme vůbec schopni technicky, věcně, tak velký event, kde přijede možná 100 hlav státu, zvládnout po všech jeho aspektech. To definitivní rozhodnutí, zda ano nebo ne, to znamená, zda se Česká republika o takovou tu událost bude ucházet, by měla padnout do konce března. Už máme končit, tak aby to mělo nějakou tečku, tak podle čeho konkrétně poznáme, že byl Petr Hladík úspěšný ministr? Co bude v roce 2025 schváleno, prosazeno? Celá řada věcí, bezesporu. Já možná odpovím prvně obecně a potom půjdu konkrétně, co konkrétně. Pro mě bude důležité, že bude splněno vládní programové prohlášení, ale ještě důležitější pro mě bude, pokud dojde k posunu vnímání Ministerstva životního prostředí z ministerstva rigidně ochranářského ministerstva, které zakazuje, na ministerstvo, které vytváří příležitost pro budoucnost, které vytváří podmínky k tomu, jak žít na této zemi dál. A v těch konkrétních věcech, tak to je opravdu to, co jsme si tam vetkli, respektive teď to ještě trošičku rozšíříme v tom upraveném vládním programem prohlášení, jako jsou oblasti pomoci lidem se snížením výdajů na energii,
To znamená zateplování, výměny oken, odklonu od uhlí, tepelná čerpadla, fotovoltaické panely, změna a rozšíření těch obnovitelných zdrojů, jako je například i bioplyn, protože i ten potenciál biomasy, a teď prosím si nemysleme na kukuřici, ale je tady obrovský potenciál ještě rozvoje biomasy v oblasti kejdy od prasat, v oblasti melasy, v oblasti gastroodpadu. Dneska v Česku nemáme systémově podchycen oblast gastroodpadu. To znamená, těch potenciálů v oblasti obnovitelných zdrojů ještě tady celá řada a také i ve větru. Tou druhou oblastí opravdu prosazení některých klíčových zákonů, jako je zákon na ochranu zemědělského půdního fondu, jako je nový vodní zákon, který jasně nastaví nová pravidla pro krizové situace, přinese nové povinnosti, proto zásadní povinnosti, například v online monitoringu pro potenciálně největší znečišťovatele, chemičky, papírny a tak dále. Bude tady pro mě velmi důležitá změna zákona o ochraně přírody a krajiny, kde bych chtěl posun od ochrany toho konkrétního druhového jedince k ochraně biotopu. To je moderní způsob ochrany přírody, kdy je potřeba chránit ten biotop, to znamená prostředí, ve kterém ohrožený nebo chráněný druh. Že vám do toho skáču. Je to hodně, přesně tak. A jsme po roku rekordních obstrukcí, kdy spoustu těch norem neprošlo v minulém roce, protože se zkrátka obstruovalo, přepadlo jich do toho aktuálního roku. Je tady energetická krize, uprchlická krize, nemusí to ještě vyvanout, tak o co opíráte tu víru? A to je moje už úplně poslední otázka, že se to všechno tou sněmovnou podaří protlačit. Bude to váš drive, vaše nasazení, schopnost přesvědčit kolegy, aby ty vámi tlačené normy, aby byly upřednostňovány, prioritizovány? Za prvé je Česko nutně potřebuje. Ten posun v těch tématech Česko jako nutně potřebuje. Jo. Není už možné tady stavět logistická centra na těch nejhodnotnějších půdách a dál zabírat zemědělskou půdu. Jo. Například. Jsou to prostě některé priority. Já hovořím o zákonech, ale ty zákony znamenají, že to je to, co jsme ve vládním programu prohlášení, ale jako KDU ČSL a jako součást koalice spolu slibovali lidem v programu. A to znamená, toto není jenom zájem Petra Hladíka nebo zájem Ministerstva životního prostředí. To je sdílený zájem celé vlády Petra Fialy. A to je, že já v současné době již se můžu účastnit. Zaúčastnil jsem se všech vlád od té doby, co jsem byl jmenován náměstkem. A jestli mám z něčeho velmi velkou radost, tak je to, že ta vláda dokáže fungovat jako tým. Ta vláda dokáže prosazovat ty věci, na kterých se shodla. Jsou samozřejmě věci, na kterých jsme se nezhodli, nejsou napsané ve vládním programu prohlášení, a do značné míry odlišují ty jednotlivé strany. No tak kdyby taky ty strany byly stejné, no tak nemusí být pět, ale může být jedna. Že? Ale to, v čem se dokázali zhodnout a dokázali se vetknout do vládního programového prohlášení, tak tam vidím velkou vůli ty věci prosazovat, dotáhnout, zrealizovat. A kolegové ve sněmovně, a patřím čest, taky si zažili mnoho nepříjemných ponocování a jednání dlouho právě proto, aby ty obstrukce opozice dokázaly překonat. Tak moc děkujeme za rozhovor. Děkujeme za rozhovor. Taky díky. Slyšeli jste rozhovor s náměstkem ministra životního prostředí Petrem Hladíkem, který vedl František Trojan a Štěpán Sedláček. Interview v textové podobě najdete také na našem webu respekt.cz. Díky, že nás čtete i posloucháte. Naslyšenou se těší Štěpán Sedláček.